Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. V dnešním vysílání vítám pana docenta Radima Valenčíka. Pane docente, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer všem. Tak, pane docente, než se dostaneme k dnešním tématům, tak já jen posluchačům sdělím nebo připomenu číslo do studia 734 807 379. Můžete posílat SMS zprávy v první části pořadu, no a po přestávce se s panem docentem budeme těšit i na vaše případné telefonické dotazy. Tak, pane docente, My začneme dnes ekonomickým tématem, protože samozřejmě ekonomika a peníze zajímají asi každého z nás. Rozevírají se nůžky mezi chudými a bohatými. A tato, můžeme říct, progrese se stupňuje nebo pokračuje. Jak vy vnímáte tu ekonomickou situaci u nás, a jestli chcete i nejen u nás, vy, a jak myslíte, že se ta situace bude vyvíjet i do budoucna? Tak je pravda, že se rozevírají nůžky mezi bohatými a chudými, to je taková obecná floskule. Co je historicky zajímavé, že oni se rozevírají i mezi chudšími a bohatšími zeměmi EU, která měla ty nůžky jaksi vyrovnávat, nebo naopak měla působit opačně, a rozevírají se mezi chudšími a vyspělejšími zeměmi. Takže ten proces je nepochybně velmi nepříznivý, ale pozor, já samotnou skutečnost, že někteří jsou bohatší a někteří chudší, jako čtenář třeba Boženy Němcové v Zámku a v Podzámči, to bych ještě nebral jako nejtragičtější, ale to, co třeba není v tom Zámku a Podzámči nebo v dějinách úspěšného podnikání Bati, tak je horší věc. Horší věc je, než bohatí bohatnou a chudí chudnou. Totiž to, že v tomhletom světě, který jde do slepé uličky, tak dochází k systematické přeměně majetkové a příjmové výhody k nástroji potlačování těch, kteří chudnou. Aha. A to je to nejnebezpečnější. To je to, čím se naše civilizace, naše lidská pospolitost dostala do toho, co já nazývám osudovým úskalím. No, ono totiž predikce na rok 2025 u Německa, na kterém my jsme silně závislé, jako stát závislý, tak hovoří o tom, že německý hospodářský růst se propadne. A mně z toho logicky vychází z věci, že ten náš taky nebude nějak moc valný. Proto, jestli byste mohl trošičku nastínit, jaký vliv tyhle ty propady v Německu ekonomický mají na Českou republiku a jaký jsou možnosti se vlastně i tak třeba odtrhnout od té závislosti šílený, kterou na Německu máme v té ekonomické oblasti? No, já z toho vývoje v Německu nemám žádnou radost. Já jsem vždycky říkal, že jsme s Německem svým způsobem na stejné lodi, i když já vidím tu afinitu České republiky spíš k tradičnímu středounijnímu prostoru. Kdo mě zná, tak jsou propagátorem myšlenky, že budoucnosti Evropské unie, pakliže má relativně úspěšně přežít, tak není ta euroatlantická část, ale ta středounijní. K tomu se můžeme vrátit. Určitě. Německo je někde mezi a některé státy v Německu mají blíže k nám. A nemám z toho radost, protože problémy Německa budou destabilizujícím faktorem celé Evropy. A Německo ve dvou věcech je asi na tom hůř než my. Za prvé, ono není zvyklé na takový propad, myslím mentálně, myslím, že si to Němci nepřipouštěli, že pořád žijí v nějaké iluzi, že si nechali, jak se to řekne slušně, nechali si odbachnout Nord Stream 2, akt státního terorismu. A
podporujou tu zemi, která se toho státního terorismu dopustila, a hýbají hřbet před zemí obsazenou Deep Statem, která tento státní akt patrně iniciovala. To je něco bezprecedentního v dějinách Německa a je to velmi rizikovým faktorem pro Německo. Svědčí to, že nikoli Německo nemá pod kontrolou zpravodajské služby dosazené z mimo německých struktur, ale tyto zpravodajské služby kontrolují, co se už vědělo v případě Angely Merkelové, kontrolují Německo. To je velmi nepříjemná pozice. Druhá nepříjemná pozice je, že Německo je na nás závislé, na takové prťavé zemi, že jo, zdánlivě, na obyčejném jejím kdysi protektorátu. Více než si uvědomuje. Mimo jiné, tady je potřeba si uvědomit, že po roce 42, kolem roku 43-44, tak český průmysl bez Sudet dělal zhruba 35% výkonu celé Velké říše, včetně Rakouska. 35% dělal průmysl náš výkon. Takže my nejsme zase ekonomicky tak zanedbatelná země. Mimo jiné, já si nedovedu představit, že by z Německo s těmi svými větrníky bylo schopno být energeticky, pokud jde o elektrickou energii, vůbec soběstačné, bez toho, aby kupovalo několikrát levněji elektrickou energii od nás, než ji kupují naše domácnosti, což je také něco úplně bezprecedentního. Ale hlavně, někdy se říká, no Německo je pro nás strašně důležitý partner. 75% naší produkce vyvážíme do Německa, já bych dodal přes Německo. To, co je finálním produktem v Německu, je výrazně menší část. Německo prostě kupuje za téměř režijní ceny produkci od nás a reexportuje ji. Nechalo si vzít trhy, což je problém. A to je jeden z hlavních problémů Německa. Jo? Takže toto já vidím jako něco, s čím bude Německo hodně velký problém. Pro nás jde o to, zda se naši podnikatelé a snad i s podporou lepší vlády, než je tahle, která je ostudou České republiky, tak se naučí využívat vývozních možností do celého světa. To je dobře, že o tom mluvíte, protože mám hned další dotaz. Německo, nebo největší vývozní zemí, kam Němci dovážejí, tak jsou Spojené státy americké. Myslíte si, že by naše tuzemské české firmy mohly vlastně ty výpadky případně nějakým způsobem v té Americe zaplnit? A tím nějak Ne, vylepšit tu situaci u nás? ne. Ne, to je takový téměř žertovný. Německo je ve vztahu ke Spojeným státům stejně tak ve vazalském podřízení jako my vůči Německu. A to, co jde od nás do Německa, tak jde nikoli do Spojených států jako finální určení, ale do třetích zemí. A to, co jde přes nás, přes Německo do Spojených států, tak z tou části, které tam vyváží Německo, neslouží k finální spotřebě ve Spojených státech, ale je reexportováno do třetích zemí, když si Američani tu marži přibalejí. Takhle funguje náš svět, on nefunguje jako svobodný obchod, on funguje jako hierarchická struktura horší než byl feudální systém. Aha, já moc děkuji za tuhle tu odpověď vaší, protože já jsem třeba tuhle tu souvislost vůbec nevěděl. Zůstaňme ještě chvilku, ale u nás v Evropské unii, protože mně se moc, a myslím, že asi i našim posluchačům, nelíbí dlouhodobě kroky Evropské komise. Pardon. Ursula von der Leyenová se teď opět opřela do Viktora Orbána, kdy tedy prohlásila, že maďarská politika vůči Rusku a Číně představuje bezpečnostní riziko. Já to trošičku popíšu, jenom zhruba. Ursula von der Leyenová ve svém projevu v Evropském parlamentu kritizovala maďarskou politiku vůči Rusku a Číně, označila ji za bezpečnostní riziko pro Evropu.
upozornila na neochotu Maďarska podporovat Ukrajinu v boji proti ruské invazi a pozor, kritizovala vztahy Budapešti s Moskvou a Pekingem, včetně zmírnění vízových omezení pro ruské a běloruské občany. A maďarský premiér Viktor Orbán reagoval na tenhle ten její proslov s překvapením a odmítl paralelu mezi maďarským povstáním v roce 1956, se kterým vlastně Lejnová srovnávala tu současnou situaci a současným ukrajinským bojem. No a von der Leyenová také poukázala na přetrvávající závislost Maďarska na ruské energii a zdůrazňovala tam teda potřebu posílení evropské energetické bezpečnosti. Ale víte, co mě, pane docente, zaujalo? Že ona neřekla, že se evropské státy zcela zbavily závislosti na ruských surovinách, ale že se některé evropské státy částečně zbavily závislosti na evropských surovinách. O co tedy Ursule von der Leyenové jde a proč srovnávala zrovna maďarské povstání v roce 1956 a současný konflikt na Ukrajině? No, já se k von Leyenové nechci moc vyjadřovat, protože já mám vždycky problém, abych tam neudělal nějakou přesmíčku ve slovech. Je to něco, co přesahuje rámec mého chápání, kam až může vrcholný politik zemí, které tvoří Evropskou unii, dokonce i reprezentují, kam může klesnout. Já si furt pamatuji politiky typu Willy Brandta, Helmuta Kohla, Schmidta a ano. Podobně. Toto je něco, co je úplně mimo. Mimo jiné i fakticky. Když si uděláme analýzu toho plynu, tak to není žádný skapalněný trekový plyn, to je normálně ruský plyn, co používá se i v Německu. Kdyby nemělo Německo elektřinu z ruského uranu, tak by už skončilo. Takže to, co ona říká, je jako mimo realitu. A na Německo to, že se střílí do vlastního kolene, tak teprve bude přicházet. To, že my máme v současné době vládu, která do téhle trapné hry vstoupila, je papežtější než papež, to neznamená, že jsou podryty základy naší ekonomiky, ale Německo si podrylo základy naší ekonomiky více než my a my ještě budeme muset hrát určitou pozitivní roli při konzolidaci německé ekonomiky. Pokud se týká toho, že se pouští do Maďarska, mohlo by se pouštět i do Slovenska, mohla by se pouštět i do Rakouska, že jo? Mohla by se pouštět do celkových trendů, mohla by se pouštět do Brandenburska, mohla by se pouštět do Sárska, ale to je přece dáno tím, že ta Evropská unie místo, aby národy zbližovala, a to zbližování nemůže jít jinou cestou, než tím, co je napsáno v prvním článku smlouvy o evropské integraci, je, že se má rozhodování posouvat co nejblíže k občanovi. A přitom se tady vzdaluje občanovi a kdo má jiný názor, tak je perzekovan. Evropská unie se úplně zpronevěřila svým základním dokumentům. A je to tím, že nechápu, jak k tomu mohlo takhle dojít. Já jsem si vždycky zemí, ať už antického Řecka, ze kterého vzešlo současné Řecko, říše římské, ze kterého vzešla Itálie, ale neom Itálie, Španělsko a podobně, dokonce Německo. Německo podstatným způsobem těží z římské tradice celý ten středověký vzestup Evropské unie, založený na síle křesťanského myšlení a později novověk jako určitá reakce na určité přehnání faktoru víry a snaha opřít se o rozum, osvícenectví. A německý kritický racionalismus, který je jedním z vrcholů evropského myšlení. Tak já si Evropské unie vážím, ale ono se dneska naplno projevilo to, že ta Evropská unie vždycky byla rozpolcena na dvě části. To byla ta
euroatlantická část, která díky blízkosti moře, pokroku v mořeplavbě a tím, že byla ve špičce světa, tak začala kolonizovat svět. Kolonizace vzešla ze zemí atlantických v oblasti Evropské unie. Kolonizace přinesla nepochybně sjednocení celého světa, přinesla ekonomický vzestup, ale přinesla také plundrování, drancování a obrovské zločiny kolonizační. To je prostě ta euroatlantická část se svým plus i minus, se svojí dynamikou i dejme tomu bezohledností. A pak tady byla ta středounijní část, která vždycky chránila Evropu před nájezdníky z východu nejrůznějšího typu, chránila tu evropskou kulturu, chránila křesťanské tradice, chránila osvícenství. Sama prošla osvícenstvím, Rakousko prošlo obdobím osvíceneckého vývoje a sehrálo velmi významnou roli. A ta středounijní část byla vždycky takovým stabilizačním faktorem a neměla nikdy téměř žádné kolonie. Vždycky se starala o vnitřní stabilitu, kvalitu státní správy, rozvoj infrastruktury, železnic a podobně. A teď se tyto dvě tendence potkaly tak, že někdo, kdo kolonizoval, tak nás chce poučovat, že bychom se měli omlouvat za kolonizaci, ale přitom z nás dělá kolonii nejbrutálnějším způsobem. To nelze říct měkčej. Jo? Ten, kdo po nás chce, aby jsme se omlouvali za to, že jsme tady otrokařovali černochy, a teď nevím, že aby nějaký byli. Mně se hrozně líbilo, když se produkční toho filmu Žižka omlouval za to, že tam má ta mužská pohlaví, které k sobě mají afinitu. Říká, to jsem vyměnil za to, že po mně chtěli, aby tam byli černoši, ale oni tam tehdy žádný nebyli, že aj musel vyhovět, tak jsem tam dal aspoň ty homosexuály. Že? To je na hlavu padlý. A teď někdo, kdo nás kolonizuje tak brutálně jako ve své době Indii, jo, vnucuje nám, co můžeme si myslet, co nemůžeme, s kým můžeme obchodovat, s kým nemůžeme. Kolonizuje nás tím způsobem, na bázi kterého se Spojené státy osvobodili, zhodili to břímě Británie, když jim tam chtěla říct, od koho můžou brát čaj a od koho ne, a i pokud se týká dalších kolonit, tak nám teďka chce, aby jsme se omlouvali za kolonizaci, když nás kolonizuje. To je strašně nebezpečné. Ta nejenom solidarita, ale vůbec funkční mechanismy Evropské unie jsou nesmírně podhledány a kdokoliv, a teďka já vím, že teď to, co řeknu, nebude úplně příznivě přijato, ale kdokoliv si váží té Evropy, která je v té klasické části Evropy, dejme tomu od Karpat na západ, ta, která se vytvářela, která nebyla pod nadvládou Turecka třeba ve své době, ta, která si vytvářela svoji identickou kulturu až po tu Itálii, Řecko, která těžila z těch historických tradic, která dneska splývá s tou podstatné míře s Evropskou unii, tak kdokoliv je fandou této oblasti, ze které vzešly podstatné civilizační impulzy, podstatné hodnoty, tak si musí uvědomovat to ohrožení a já tvrdím, že takovým prvním krokem nápravy musí být emancipace středounijního prostoru. My se k tomu teďkon dostaneme, pane docente, protože nám se tady tvoří na evropské úrovni jakási politická síla, vedená právě Orbánem, a to tím způsobem, že viděli jsme, jak dopadly volby do Evropského parlamentu, že je tam za Českou republiku Babiš, že je tam za Rakousko Kikl, že je tam, který mu teď mimochodem nechce povolit rakouský prezident sestavení vlády jako jednotnému, že jsem řekl mu, že se musí s ostatními stranami dohodnout a vést jednání, což je naprosto něco neuvěřitelného. Každopádně Rakousko, Aby Česká jsme republika... Abychom nezapomněli na Chorvatsko, kde je vývoj také velmi důležitý. Ano, ano, k tomu se právě dostanu teď přes tyhle ty naše státy, protože já potom půjdu ještě dále. Mě by zajímalo nejprve, jestli se nám tady skutečně podaří
vytvořit tu středoevropskou nebo středovýchodoevropskou Já tomu sílu. říkám středounijní, anebo můžeme říkat austrijský prostor. To je hezký slovo, austrijský prostor, mně se líbí taky. Tak, jestli se nám teda tady ta síla tvoří do takové míry, že bude možná nebo bude moci ovlivňovat právě tu šílenou byrokratickou mašinérii z Bruselu, kterou právě vytvářejí zejména ty spíše západní a jižní státy. Já si myslím, že když, jak to říct teďka, aby to nebylo napadnutelné, když méně inteligentní dosazují ještě méně inteligentnější, méně charakterní dosazují ještě méně charakterní, tak když se tento proces utrhne a ztratí zpětné vazby, tak už bude pokračovat. Ten už se nedá zastavit přirozenou cestou, čili to napětí bude eskalovat, nikoli kvůli těm, kteří chtějí problémy řešit, ale kvůli těm, kteří vůbec nechápou, co je podstatou těch problémů, protože oni jsou hlavní problém, tak ten proces bude pokračovat. A teď jde o to, jak se podaří minimalizovat náklady a bezpečnostní rizika na obrat k lepšímu. A tady já mám velmi pevný názor. Ty náklady a ta rizika budou minimalizována úměrně tomu, jak lidé budou chápat, o co jde, a jak lidé budou ochotní chápat, o co jde. Jak překonají někteří nutkání myslet si, že až lidi budou dostatečně na dně, dostatečně zoufalí, že se pak něco změní k lepšímu, ale místo toho budou se snažit pochopit, o co jde, a hledat oporu v těch kvalifikovaných výkladech toho, o co jde, tak to je ta fronta. Ta není fronta, je mezi těma, kteří už jsou nepolepšitelní, když to řeknu takhle zjednodušeně, kteří už sami odsoudili k vyprázdněnosti, k odtržení se od tradičních evropských hodnot, od používání stejného metru, což je základem toho, aby člověk nebyl manipulován a nestál se exponentem manipulátorství. Já si myslím, že těm lidem už není pomoci. Otázka je, jestli to jsou ještě lidi, nebo se stali zombíky, ale jsou tady lidé, na které to dopadá, kterým nikdo nepomůže, budou si muset pomoci sami, a kteří mají jedinou šanci, že otevřou svoje myšlení, pochopení toho, o co jde, najdou sílu si porozumět, najdou sílu se učit z toho, co se děje, i vzájemně od sebe, a pak se ty trendy zvrátí. Jo? To je tvrdá logika reality. Pane docente, když mluvíte o těch, řekněme, personáliích, tak bavili jsme se o Ursule von der Leyenové. Ta byla v Německu na třech ministerstvech jako ministrině, například na ministerstvu pro rodinu, tak zavedla, nechala zavést teda ty první genderové nesmysly do škol. Když se dělá na ministerstvu pro obranu, tak přivedla Bundeswehr teda do technického stavu takového, že v podstatě byl téměř bez jakýchkoliv prostředků. Robert Habeck, ministr hospodářství, neúspěšný spisovatel dětských knížek, ale můžeme se podívat i k nám, Adamová Pekarová, která prodávala mobily v T-Mobile. Víte, já nechápu jednu věc, jak i ačkoliv se tito lidé dostávají do politiky, řekněme, formou tedy voleb, jak je možný, že ta společnost takovýhle lidi do tak zásadních politických pozic zvolí, když vždyť si to úplně protiřečí proti logickému rozumu a myšlení. Tak k tomu dvě poznámky. První je, že to, že genderovala i ten Bundeswehr, tak to byla asi její nejzáslužnější činnost. Díky tomu třeba neprobíhá ta válka s plným nasazením Evropské unie, za to by zasloužila
snad i Nobelovou cenu míru, ta je stejně tak profláknutá, myslím, ta Nobelová cena míru, že Ano. když ji dostane za zgendrování Bundeswehru, tak to bude velmi přiměřené. A druhá poznámka, no, my si musíme uvědomit, a já to všem říkám, že ta hlavní válka se nevede Rusko versus Ukrajina. Ta hlavní válka se vede Spojené státy, supervelmoc s vetřelcem globální moci v těle versus nejbližší konkurent, který by mohl být úspěšnější, ale i nejzranitelnější. Když o dosazování, když se ví, že BND pracovala proti Merkel ve spolupráci ze CIA a dneska je BND zrovna takovou filiálkou CIA, jako je naše koudelkovská BIS. Když tu sviňárnu, co udělali s těma Vrběticema, která teďka vyšla plně najevo, když Zeman poprvé řekl, co bylo v té utajované zprávě, že to bylo úplně jinak a přitom to bylo zneužito tak brutálnímu vyostřování vztahu s Ruskem, že a nikdo se neomluvil, nikdo neodvolal ta obvinění. Jo, to je něco strašného. A Německo je ještě v horší situaci, protože je významnější než my, tak to je více pod palbou a bude mít co dělat, aby se to Německo ubránilo. A já říkám, tady bude záležet jenom na to, jak lidem bude docházet, o co jde. A jestliže místo naštvanosti, zoufalství, nenávisti v sobě, tak zachovají rozum a budou se učit z toho, co se děje, a učit vzájemně mezi sebou. Jakmile promění složitost doby ve zdroj svého obohacení, jakožto lidi, kteří mají zodpovědnost za chápání toho světa, ve kterém žijí, tak už nikdo nezastaví tenhle proces. Tento proces se nedá zastavit. A jde o to, aby tady vznikl dostatečný osvícenecký impuls. Co ten impuls může dát? Trpělivá práce v mnoha oblastech. Já si velmi vážím toho, co dělá s Jungvanovou národní akademií Petr Hampl. Také nemáme ve všem stejný názor. Vážím si diskuzi, které probíhají pod různými hlavičkami, ať už je organizují různé křesťanské, dokonce katolické organizace, anebo napojené organizace třeba i na KSČM, tím myslím ty aktivity, které vyvíjí Pepík Skala, nebo třeba vynikající akce, která proběhla, mám dojem, někde na přelomu ledna února, bylo to na začátku roku, k budoucnosti České republiky v parlamentu pod záštitou SPD. Tyhle ty akce jsou mimořádně významné a přispívají k tomu, že se vytváří to uskupení těch lidí nejrůznějšího typu, kteří si vzájemně rozumí, jsou schopni se vzájemně poslouchat, jsou schopni si sladit noty, jak se říká, a jsou schopni tu myšlenku pochopení toho, co jde šířit dál. Toto já považuji v současné době za mimořádně významné. Nechci podceňovat různá shromáždění i pod otevřeným nebem, ale měli by mít toto vyústění. Jako měla ta první demonstrace, skoro 100 tisícová, v září loňského roku, která byla velkou osvětou, zejména ve vztahu k tomu, co se děje v energetické politice, protože ona také přispěla k tomu, že si tato vláda musela začít dávat větší pozor a nemohla to dohnat tam, kam jí tlačili. Ano. Já v tom s vámi naprosto souhlasím. My jsme měli včera v Poslanecké sněmovně seminář, kde mě oslovil jeden pán právě z té, jak jste říkal, já se omlouvám, jsem si zapomněl to jméno, Jungmanová iniciativa. Národní akademie, ano. To má zkrátku JUNAK, já si to pamatuju. Jo, tak děkuju moc, já to včera totiž slyšel poprvé, tak jsem byl osloven a požádán, jestli by jsem taky nějakým způsobem nepřispěl trošku. Takže mi to udělalo radost a dělá mi to radost i právě v tom vztahu, že my dneska spolu vysíláme a vy o tom takhle mluvíte, což je teda perfektní a v podstatě to doplňuje nebo dokresluje
vlastně ty kroky, o kterých vy jste teď hovořil. Já bych se, pane docente, ale vrátil ještě k té střední Evropě, jak jste o ní mluvil. Vy jste zmínil Chorvatsko. Já jenom, než vám dám slovo, tak k tomu Rakousku, České republice, Slovensku, Maďarsku, případně Polsku i, tam mám takový otazník, ale myslím, že by to taky mohlo být dobré, tak ještě je do toho politicky zahrnuto i Srbsko. Já se přiznám, já mám lidsky Srbsko velice rád, takže mám radost za to. A vy jste hovořil nebo nakousl právě Chorvatsko, že se tam dějí určité změny, tak jestli byste nám mohl o tom trošku říct. Já nejsem zase expert na to, ale je spousta jevů v Chorvatsku, které jsou velmi příznivé, pokud se týká jejich názoru třeba na válku na Ukrajině. A nesmíme zapomínat na Slovinsko, které patří také do tohoto prostoru. To, že je takové menší, to by nemělo být na škodu. Je to jedna z nejkrásnějších zemí v Evropě a je nám jazykově velmi blízká, když pomalu mluví Slovinec a Čech, tak si jsou schopni rozumět. A ty změny, které tam probíhají, vy jste říkal, že jsou tam změny v postoji vlastně k tomu ukrajinskému konfliktu. To bych musel reagovat na konkrétní články. Já zase tím, že musím sledovat více věcí, tak nemůžu říct, ať jsem tohle přečetl. Jo, jenom jak jsem si z toho udělal názor na základě toho čtení, mimo jiné z mainstreamového, takže to asi nebude přehnané, když i mainstream přiznává, že to Chorvatsko také má postoje blízké, blízké tomu rodícímu se středounijnímu myšlení, nebo emancipujícímu se středounijnímu myšlení. Mě to moc nepřekvapuje ani tyto postoje, protože já se domnívám, že Brusel teď cítí právě z téhle oblasti, té střední a východní Evropy, velký tlak, zejména v té energetické oblasti, kdy v podstatě, když my sledujeme, jak to Německo, které je odstřižené, v uvozovkách odstřižené od surovin a v podstatě spáchalo energetickou sebevraždu, tak že zbystřili a trošku více nebo trošku radikálněji si chrání vlastně ty svoje zdroje, včetně asi i těch dodávek určitě. Nicméně já bych sem teďkon přešel trošku k tématu i té Ukrajiny, protože Zelenský v Berlíně představí takzvaný vítězný plán. A co je zajímavé, tak Zelenský počítá s ukončením války nejpozději v roce 2025. Já zase udělám jenom takové kratší shrnutí. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský přijede v pátek do Berlína, kde se setká se spolkovým kancléřem Olafem Scholzem, no a se spolkovým prezidentem Frankem Walterem Steinmeierem. A návštěva amerického prezidenta Joe Bidena v Německu byla zrušena, protože původně měl v pátek přijet Biden. Biden to mimochodem omlouvá tím, že jak mají teď ty hurikány v USA, tak kvůli nim tu cestu zrušil. Zelenský plánuje během svojí návštěvy představit svůj vítězný plán, který si prý prohlédl s Bidenem v New Yorku. A před oznámením Zelenského návštěvy odložilo americké velení zasedání kontaktní skupiny pro Ukrajinu, které mělo proběhnout na letecké základně v Ramsteinu, tedy v Německu. A tato takzvaná kontaktní skupina zahrnuje 50 zemí, které podporují Ukrajinu v jejím obraném tažení proti Rusku. Na plánovaném setkání se mělo zúčastnit asi 20 hlav států a vlád, včetně Macrona, britského premiéra Starmera a kanadského premiéra Trudeaua. No a v tuto chvíli ale není jasný, zda se summit uskuteční a zatím nejsou známy ani žádné náhradní termíny. Cesta Zelenského, a to je nejdůležitější, tím budu končit, přichází v době pro Ukrajinu, kdy čelí nedostatku vojáků a nedostatku zbraní.
Podle Zelenského však situace na bojišti nabízí možnost ukončit válku nejpozději do roku 2025. A citát, v říjnu, listopadu a prosinci máme šanci posunout věci směrem k míru a trvalé stabilitě. To řekl na summitu Ukrajina, jihovýchodní Evropa v Dubrovníku. A tady na vás budu mít hodně moc otázek, pane docente. Zaprvé, nebo já nechám reagovat vás a já když tak potom otázkami doplním. No ne, já už vidím, jak mu Biden řekl, tím to vysvětlíš lepší, já to tady vymluvím na nějaký hurikán, který teda je nad tou Evropou a bude až směrem k Ukrajině, ale já to vymluvím tím hurikánem a tím to vysvětlíš lepší, co je ten tvůj mírový plán. Ty seš lepší než já, takže tam jeď. A co řekne Zelenský? No to já si dovedu živě představit, řekne, no ten mírový plán vlastně je, že když budeme schopni masakrovat Rusko úderama s využitím nejnovějších zbraní, které Evropská unie a Spojené státy mají, pokud možno do nich šoupnou i něco takového peprnějšího, tak prostě Rusové vyměknou a my vás vtáhneme do jaderné války s Ruskem. To určitě vyvolá nadšení v Evropské unii těch nejrozumnějších lidí. O toto se hraje. Tady, jak už jsem řekl, Evropská unie je podstatným způsobem ovládána a vydírána současnou globální mocí, která vede válku proti Evropskému unii. Ano. Nikoliv proti Rusku nebo Ukrajině. Teď jde o to, aby se položila Evropská unie, protože Spojené státy ví, že budou muset dělat složité manévry na to, aby uchovali svoji ekonomickou stabilitu, až nebudou moct stisknout dolar pro celý svět a vyvážet tím inflaci do celého světa. To je základ té hry. A já si, můj odhad je takový, že při všem uvažováním toho, jak jsou rozestaveny figurky v Evropě, jak jsou dosazeny, jak jsou vydíratelné, tak to, s čím přijde Zelenský, bude tak prvoplánový a čitelný, že to prostě neprojde. Tak. To je můj odhad. Dobře, já vám za něj děkuji. Já se přiznám, že jste mě teďkon úplně uzemnil, protože já jsem si myslel, že Zelenský představí plán, ve kterém budou spíše ústupky územní, kdy teda řekne, tohle připadne Rusku, tohle si ponecháme my, v souvislosti s těmi zájmy, které už tam Američané samozřejmě, nebo v závislosti na těch amerických zájmech, na té Ukrajině, které tam mají, viz, co tam skoupil BlackRock a podobně. A že v podstatě těsně před těmi volbami, které teďkom budou, a na to se vás taky potom posléze budu ptát, ty prezidentské volby, takže v podstatě ta Bidenova administrativa, která ale fakticky je spíš Harrisova administrativa, takže bude chtít z toho boje, který stejně měli vojensky, prostě předem prohraný, takže z něho budou chtít vyjít jako vítězové, i když v podstatě vojensky prohráli. Myslíte si, že to je dost taková ode mě naivní myšlenka? No, já myslím, že on bude tlačit na pilu. Jo? Jinak, když jsme u těch voleb, tak já jsem teď nedávno napsal, nazval jsem to Axiomy současnosti, je to asi nejkratší článek, jaký jsem kdy napsal, protože tak na dva řádky ani ne. A ty axiomy současnosti jsou, že demokracie je mrtvá. Dnes tu je jen autokracie a kryptokracie. O tom budou i volby v USA, což už jsem tam nenapsal, tak Trump je spíše reprezentantem té autokracie a Harrisová, která nikdy nebude nic řídit, tak je představitelkou té kryptokracie, tak si vyberte. A končím optimisticky, ať je demokracie, tu je nutno oživit a rozvíjet.
To je klíč k pochopení toho, co jde, když někdo řekne, že ti druzí jsou autokratický režim, tak je to v podstatě pochvala, protože ti, kteří to říkají, jsou kryptokratický režim. Čili skryté vládnutí, já jsem nechtěl použít plutokracie, to je takový profláknutý pojem, ta kryptokracie je možná přesnější. O tom je současný svět a je potřeba hledat cestu, jak na základě obnovení vztahu mezi zeměmi zase obnovit fungování alespoň částečně demokratických pravidel, vytlačit kryptokracii a kultivovat autokracii směrem k tomu, co říkal Masaryk, že demokracie je diskuze, my musíme vyjednávat, hledat společná řešení, vidět dlouhodobou vizi, podřídit naše očekávání té vizi, která nabízí východisko ze současné krize. To je normální fungování světa. A ne přikazování někomu, co si může myslet, co ne, vykopávání příkopu, eskalování konfliktu, vyhrožování. Tudy cesta opravdu nevede. Pane docente, teď, když zmiňujeme ty prezidentské volby, tak za mě je teda Trump mnohem lepší volbou než Harrisová. Nicméně i Trump se netají tím, že ty hospodářské a ekonomické zájmy Ameriky bude samozřejmě hájit a jeho Evropa jako zas až tak moc ta situace tady nezajímá. Já už jsem to tu zmiňoval několikrát, jeho možný viceprezident J.D. Vance tak prohlásil, že Evropská unie bude financovat obnovu Ukrajiny, protože Američani nebudou financovat do něčeho, z čeho nic nemají. V tomto duchu to teda prohlásil. Přesto očekáváte nějaký politický globální průlom, který bude mít zásadní vliv právě na Evropu a Evropskou unii? No tak zaprvé nevíme, kdo v těch volbách vyhraje, nebo nevíme, já bych to řekl konkrétně, nevíme, jak velkou roli může sehrát manipulace, to za prvé. Za druhý, jak já jsem řekl, ty volby jsou mezi tím, zda bude pokračovat kryptokracie ve Spojených státech, která žene Spojené státy do zániku, anebo prostřednictvím autokracie se začne obnovovat původní tradice země, která vzešla z Magny Charty, jo, z deklarace lidských práv, která byla vždycky svobodnou zemí. Je to země, která má obrovský potenciál, je to země velká, je to země, která měla to štěstí, že vznikla z těch elit té chudší společnosti, která tam šla za prací. To je potřeba také vědět. A Amerika má nepochybně budoucnost, ale ta budoucnost nejenom Ameriky, ale celé naší země nespočívá v tom, že tady bude mít někdo, kdo je dosazen jako figurka typu Bidena nebo Harrisové, tak bude pod diktátem lidí, kteří nevidí perspektivu naší planety jinou než tom, že budou poroučet všem a vykořisťovat všechny. To přece není budoucnost naší země. Bude potřeba nový finanční pořádek, každá země si bude muset tisknout měnu tak, aby požívala vlastní důsledky vlastního tištění měny na své inflaci a ne ji exportovat do druhých zemí, protože to je ožebračování zemí ve velkém, což by tak nevadilo, ale hlavně je to propůjčování obrovské moci těm, kteří neví, co s tou planetou dělat. To vidíme dneska. Bude potřeba, aby se země naučili komunikovat, bude potřeba, aby byly vytvořeny takové podmínky, že se zemi vyplatí spolupracovat na základě dodržování dohoda, ne? Že řekneme, a to bylo řečeno jenom chlapsky slovně a chlapsky slovo neplatí. To přece takhle nemůže svět fungovat, kde budou se vzájemně respektovat a bude vážně míněno to, co se slíbí. A já vidím tu perspektivu světa světle, ale je potřeba podrobit obrovské kritice to, k čemu došlo, k čemu dochází a v čem někteří hodlají pokračovat. Vy jste tady hovořil o určitých iniciativách a o takových, řekněme, krocích, kterou by měla společnost dělat. Samozřejmě s tím ale velice úzce souvisí i média.
protože výhodu mají ti, kteří ta média ovládají, anebo kteří se do těch médií, těch mass médií, teď mám na mysli, dostanou. Mně ta mediální situace dělá vrásky už hodně dlouho. Oni se strašně diví teďkon ti, co vlastně neustále hájí třeba veřejnoprávní média a jejich fungování, tak se strašně diví tomu, že vznikla najednou alternativní média a snaží se určitým způsobem je prostě eliminovat. Jaký by zde byl dle vašeho názoru nutný krok k tomu, ty média v podstatě, tak já tomu říkám, ty média osvobodit, protože ta propaganda, která z nich jde, tak je obrovsky silný nástroj, já bych řekl mnohem silnější než nějaké tanky nebo děla. No samozřejmě, proto také je všeobecně známo, že mediální mainstream v Evropské unii je plně prolobován zpravodajskými službami Spojených států. To jako je dneska všeobecně známo a o jeho úrovni si nedělejme iluze. Normálně v podmínkách, kdy jsou v podstatě zakazovány reklamy v alternativních médiích brutálním způsobem, kdy téměř všechny reklamy jdou ve prospěch mediálního mainstreamu a tam, kde to nestačí, tak jsou ještě dofinancovány z peněz daňových poplatníků, kteří vlastně si podobně jako ve středověku financují vlastního ideového kata, jo, který jako, když mediální mainstream řekne, že demokracie není diskuze, ale prosazování narrativu jako něčeho, co má právo někdo hlásat bez toho, aby prověřoval pravdivost, to je něco tak šíleného, to jde tak proti přímo základům evropské kultury, proti základům novinářské etiky. A to se dneska otevřeně hlásá, dokonce na to máme člověka, který je pověřený, aby tady tenhle útok proti použití rozumu, aby likvidoval. To jsou věci, které jsou hrozně nebezpečné. A najednou se ten mediální mainstream diví, že mu tady vyrostla konkurence v podobě těch, kteří nemají peníze z reklam, ani od nikud peníze, ani od našeho státu, ani od nikud jinud, kde do nich vstupují lidé na základě toho, že prostě dostali od přírody ten rozum a jsou zodpovědní za použití toho rozumu. A najednou z toho vyrostla síla, která se nedá zastavit. No, to tady bylo v dějinách víckrát. A jakmile tato síla tady jednou vstoupí, tak ono se jí nepodaří zastavit, protože blbci budou dosazovat stále větší blbce. Slouhové stále poslušnější. Ta degenerace půjde velmi rychle. Já uvedu jeden konkrétní příklad. Máme tady člověka, který vstoupil do povědomí jako šéf strategické komunikace. Já se zeptám, co on má vlastně v popisu práce? Nemělo by být v popisu práce třeba objasnit to, v čem došlo ve vládě, že jedna strana vystoupila z koalice, ministři byli odvoláni, někteří, jeden zůstal bez jakékoliv zodpovědnosti jakékoliv strany, která by stála za ním. To jsou přece tak zásadní témata, že jestli něco nazveme strategickou komunikací, tak by tady mělo být jasné, čitelné stanovisko, kde by každý řekl, ano, chápeme to, bylo to nutné. Jo? Plní si ten člověk vůbec svoji pracovní povinnost? Jaké má právo nazývat ty, kteří mají jiný názor, svíněmi? Když si sám neplní svoji, vlastně, já nevím, jakou on má pracovní náplň, ale jestli je tahle vláda příčetná, tak pro komunikování toho, co se odehrálo teďka ve vládní koalici, by byla jeho prvořadá povinnost. Já jsem tady neslyšel o vystoupení. Nebo to nespadá pod oblast strategické komunikace? Co je to potom strategická komunikace? To je vyhrožování, zastrašování, šíření lží? Když jsme se dostali do situace, kdy každému člověku a každý nese zodpovědnost za to, že je elementárně soudný, nezávisle na svém IQ, tak každý nese zodpovědnost za to, zda se s tímto excesem vyrovná nebo ne.
Já teď řeknu jeden příklad, který se týká mě, a potom vám potom navážu vlastně tím na to, o čem teď hovoříte. Mainstreamové noviny nebo server iDNES, tak vyšel tam článek, kde píšou o druhém spolku, ve kterém figuruji, tradiční rodina, a navázali na článek deníku N, což pro mě nejsou žádné noviny, to je aktivistický ideologický plátek. Nicméně oni převzali informaci, že náš spolek je proruský a podobný tyhle ty narrativy použili, což mě osobně teda nevadí, že to používají a že tak to píšou, ale mě zarazila jedna věc. Já jsem v roce 2016 četl vládní dokumenty týkající se agendy udržitelného rozvoje a jak se má dosáhnout těch jejich cílů a podobně. A tam stálo, že mají být do roku 2030 vysokoškoláci v podstatě vychovat, protože nebude tolik práce jako v těch profesích, kterými známe, zejména třeba i v manuálních a podobně. Takže mají být vychováváni na vysokých školách novým oborům sociálních zaměření a z těchto oborů nebo z těchto vysokých škol mají potom drtivá většina z nich přecházet do zaměstnání v neziskovém sektoru. A teď se vrátím zpátky k tomu iDNES, k tomu článku. Já když jsem se ho přečetl, tak samozřejmě jsem se podíval, kdo ho napsal. No a napsala ho autorka, která studuje genderová studia. A tady narážím na to, o čem jsem mluvil, o té strategii toho státu. Vzít ty mladí lidi a strčit je do neziskovek a nebo prostě i do médií a podobně. Řekněte mi, když se tady vychovala nebo vychovává takováhle, řekněme, nová společnost a když to, co v roce 2015-16 bylo schváleno a dneska to začínáme pociťovat na vlastní kůži, je vůbec možná ještě nějaká změna, když v podstatě ty nové generace jsou už takto naprogramovány na tu činnost, kterou jsem teď popsal a o kterými se bavíme? Tak já než začnu odpovídat, tak budu mít takovouhle prosbu. Teď se dívám, že nám zbývá 7 minut do toho, než uslyším ty skvělé písničky na rádiu. Já vždycky poslouchám, jo? Aha, dobře. Protože tam Vláďa Kapal vždycky je uměl vybrat, ale ono to pokračuje i potom, jinak ho zdravím, on třeba bude mít radost, a když tak aspoň jednou, já jsem pořád optimista. Ale začali bychom právě tím těma neziskovkama. Já řeknu svoji představu. Teď to budu jenom tak trošku avizovat. Ono to všechno souvisí. Vy jste zmínil všechny 4 aspekty. Nastupuje umělá inteligence. Kde zbyde místo pro člověka? První otázka. Odpovím potom, jo? Druhá otázka. Neziskovky. Čím by se měly zabývat neziskovky? Já to řeknu a nebude to točím dneska. Dneska neziskovky bohužel slouží jako takhle, kdyby nebyly nejhorší role neziskovek, není to, že dělají různý lumpárny. Největší role neziskovek je, že změkčili některým fakultám podmínky pro jejich působení. Dneska by se bez neziskovek ukázalo, že některé fakulty jsou úplně jak se to řekne slušně, by obtížně prokazovali svoji společenskou přínosnost, přestože to byly kdysi slavné fakulty. Do neziskovek se všichni sáknou. Čili umožní, aby v akademické půdě převládala nevýkonnost, neprofesionalita, nekvalifikovanost. To je a tím, aby ta akademická půda byla zaneřáďována, to je šíleně nebezpečné.
S tím se budeme ještě dlouho potýkat. A ty neziskovky vlastně a mediální sféra vlastně umožňují těmhle klíčovým fakultám, které by měly být nositelem rozumu, tak umožňují, aby degenerovali. To je velmi nebezpečné, bude to oříšek do budoucna. Třetí, někde říkají, teď nebude práce pro lidi, ta automatizace, ještě umělá inteligence, teď oni vezmou práci účetním, kde se vlastně ti lidi budou uplatňovat. To je takový předsudek, taková lež. Lidi, kteří budou něco umět, tak bude zoufalý nedostatek a lidi, kteří budou schopni naučit lidi, aby něco uměli, bude úplně dramatický nedostatek. Tak o tom to bych chtěl, jestli budu moc povídat a souvisí to s tím bohatství a chudobou, tak o tom, kdybych to začal teďka, tak to musíme seknout nejlepším. Jo? Tak ty čtyři body bych řekl poté, až odzněj ty písničky, tak aby si posluchači odechli od toho, co si povídáme, protože to nejsou úplně triviální témata. A teď máme ještě zhruba tak 3 minuty, aby jsme ještě napnuli, napíjali, Ježišmarja, to nevím, jak je to správně gramaticky, posluchače do té další hodinovky, aby neodpadli. No, já do té další hodinovky mám teda, ještě jsem s váma chtěl probrat tu dnešní schůzku Donalda Tuska a Petra Fialy, protože ti jednali o migraci a tam se teda rýsuje opět další, řekněme, velký podvod na lidi. Takže určitě tuhle tu schůzku trošičku rozebereme. No a ne, já si myslím, že to zvládneme za ty 3 minuty. Jo, tak povídejte. Já tomu ještě nic nečetl, ale jsou ochoten říct, že jestli tam o něčem nejednali, tak nejednali o migraci, jednali úplně o něčem jiným, jednali o tom, jak podpořit Zelenského plán na vtažení Evropy do třetí světové války. Jo? To je kamufláž. Jako ono to zní hezky, jednali o migraci. Jak prostě, aby se nemuseli ty uprchlíky. Houbelec. To tancuje, jak se píská z Bruselu, on je tam dosazený. Polsku to brzo dojde, takže myslím si, že není to, co by bylo perspektivou Polska a teď to chtějí překlidit. Pro Tuska i Fialu je jediná politická budoucnost v uvozovkách, kdy zničí politickou, ne, kdy zničí naši jakoukoliv budoucnost. Oni budou, tihle dva pánové, pracovat na eskalací, jsou to nejposlušnější ti, protože mají tolik másla na hlavě oba, že poženou Evropu na jatka, a to i na jaderná jatka. A tady v tomto si budou souznít. Nejde o žádný řešení otázek migrace, to je prostě naprostý kouř, to nemůžeme brát vůbec vážně. Dobře. No, máte pravdu, oni jednali i o Ukrajině, to není asi překvapivý, jenom k té migraci, tedy kritizovali kroky německé vlády, že nechala uzavřít dočasně hranice, že se jim to nelíbí a že je tedy potřeba... Jo, to je jenom takový překrývací bílej kůň, to neberme vůbec vážně. Ale víte, co mě ještě k tomu zaujalo? Jiná zpráva, a to, že španělský premiér Sanchez chce urychlit začátek platnosti toho nového migračního paktu, který je založen na těch povinných kvótách pro migraci. A já bych tady viděl spojitost, kdy se obávám, aby náš premiér Fiala právě s tím Taskem tohleto nechtěli podpořit a nechtěli vlastně tu relokaci, že jo, těch migrantů z toho západu, jim otevřít brány i sem k nám, jako, ale naplno. Tak to je taková moje úvaha. Stejně nechápu, jak to chcou dělat. To budou kontrolovat, kolikrát si chodí pro nějaké sociální dávky na našem úřadu a ne, že si je nechají posílat na svůj účet. To se bude prověřovat, jestli je v tom Německu nebo u nás. Jo, co vlastně tady tohle znamená? To zrušíme Schengen kvůli tomu? Vlastně jediná věc, která funguje příznivě pro lidi z té Evropské unie, to opravdu oni chtějí?
Jak to bude fungovat? Tak vezmeme sem kvótu, vezmeme sem 50 tisíc uprchlíků ze zemí, které nejsou tradičními zeměmi, protože sem přichází obrovské množství uprchlíků. Z Ukrajiny, z Vietnamu, ze Slovenska, z Holandska, mimo jiné opravdu z Holandska jich sem chodí hodně, tak máme tady tolik imigrantů. Tak ty nepočítáme, to je méně cenná rasa všechno, jo? Tak teďka budeme muset brát z nějakých zemí, které nám označí, že to jsou ty praví imigranti, tady to jsou nepraví. Ukrajina, Slováci, Vietnamci, Holanďani, nepraví imigranti, tak dostaneme ty praví. A jak jim přikážu, aby tady bydleli? Oni nebudou moc přijet hranice, nebo budou tady pobírat dávky? To je celý úplná pakárna, to je úplně proti smyslu Evropské unie, to se vracíme někam před Evropskou unii, to se vracíme do oblasti železné opony. To Ano. nemůže někdo myslet vážně. Je to tak, jak říkáte. Pane docente, trošku jsme přetáhli, nevadí. Teď Promiňte. půjde. Ne, v pořádku. Půjdeme na přestávku 15 minut a ve 8:45 já se budu s vámi těšit na slyšenou a budu se těšit i na dotazy našich posluchačů a určitě začneme tu druhou část těmi 4 body. Ano, koncepčními otázkami. Děkuju. Skvělý, také děkuju. Unavený ráno vstávám, unavený jdu spát. Svou zemi ani sebe nepoznávám. Chce se mi brečet a smát. Nevěřím jejich zprávám, nevěřím, že bude líp. Tak se tomu všemu odevzdávám, je to jako ubohý vtip. Roztáhnout křídla, vzlétnout. Říkají, my to zvládnem, říkají, jak máme žít. Vám nezestárnem, z vašich keců chce se mi blít. Ukrajují kousky těla, ukrajují svobodu, klid. Jejich biznis jsou naše těla, oklamali svůj lid. Roztáhnout křídla, vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Unavený jdu spát, svou zemi ani sebe nepoznávám, chce se mi brečet a smát. Bez viny a přesto vězněn, novodobý konzument, přichází nový svět, svět velkých změn, mocných jsem jen instrument. Roztáhnout křídla, vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Železné okovy přetnout, kdo chce lítat, nesmí se bát. Kdo chce žít, nesmí se bát. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. A já vás opět vítám při poslechu dnešního vysílání, tentokrát s panem docentem Radimem Valenčíkem, kterého opět zdravím ve vysílání. Pane docente, dobrý večer a ještě jednou vítejte ve vysílání. Vždy ve střehu. Můžu začít dvěma věcma, ještě než jsme se domluvili. Jednak jsem strašně vděčný za tu písničku od Aznavoura, nádherně přetextovanou a přespívanou potom Gotem, když jsem já byl tenkrát kluk, to vždycky mám. Já jsem si ji pouštěl, když jsem studoval v Oděse, tak pro mě byla takovým pojítkem s domovem. A druhá otázka, já jsem vůbec neznal tu písničku, otevřete oči, kdo ji zpíval?
To je zpěvák, on se jmenuje Jorek, není to mainstreamový zpěvák, ale on pravidelně například jezdí i do Příčov a tam udělal takovej neoficiální večerní koncert, hrozně hezký. Má i vydaný nějaký CDčka. Tak když budete chtít, pane docente, tak já vám ty písničky můžu v elektronické podobě MP3 poslat. Mně stačí, otevřete oči a když budu dostanu další, budu hrozně rád. Mm-hmm. Tam je totiž neuvěřitelně silná, to myslet bolí. Jo? Tam jde o to, že je potřeba se vrátit k tomu pochopení pravdy. A je to napsané s pochopením. Jo? To není mm-hmm. prvoplánový text, to je hodně dobrý. No. Mm-hmm. A k tomu se vztahuje teďka hnedka to, co jestli můžu povídat. Povídejte. Jen otázka s tou umělou inteligencí. Tady se šíří různý takový ty apokalyptický vize, jak člověk je zbytečný a že nás nahradí umělá inteligence. Tento typ umělé inteligence nepochybně dozdá dalšího zdokonalování, ale on je úplně odlišný od lidské inteligence. To by bylo na samostatný pořad, v čem. Ale já to chci říct takhle, to, co si z toho vzít. On může být zneužitý ke špiclování lidí a odstraňování lidí schopných samostatně myslet a to by byla cesta ke konci civilizace přesně ve smyslu Huxleyho překrásný svět. Já doufám, že tímto směrem to nepůjde, protože ta moc bude degenerovat rychleji, než si dokonce dovedeme představit. Na druhé straně, ta umělá inteligence, ona osvobozuje člověka od podřadných výkonů, aniž by si sám člověk byl schopen dostatečně uvědomit, které výkony jsou podřadné a které nikoliv. Já to uvedu na příkladu těsnopisu. Kdysi na středních školách těsnopis byl nejfajnovější disciplínou. Jakmile se objevily diktafony, byl zbytečný. Těsnopis, to umění těsnopisu, a ono si oprávněně zaslouží nazvání umění těsnopisu, bylo nahrazeno dost primitivním mechanismem záznamu zvuku, který byl dostupný okamžitě na kterýmkoliv místě a velmi levně. Dneska už se těsnopis neučí. Něco je podobného s tímhle typem umělé inteligence. On nahrazuje určité intelektuální schopnosti člověka, tak jako velosiped nebo auto nahrazuje určité fyzické schopnosti člověka. Nenahrazuje to nejcennější na člověku, čili my můžeme rozlišit lidské schopnosti na ty podřadné, které jsou nahraditelné současným typem umělé inteligence, a na ty, které jsou specificky lidské a ke kterým se i k jejich poznání musíme dobrat. Potřeba lidských schopností bude dramatický růst. Asi je nevyprodukují ti, co poskytují kanon and footer neziskovkám, to tam jenom, abych navázal na to předchozí. Teďka bude procházet celé univerzitní školství, celá akademická sféra složitým procesem, aby neučila těsnopis v době toho, kdy lze levně pořídit záznam zvuku a pak ho přepsat v době diktafonu. Ona se s tím nechce smířit, mimo jiné. Já jsem to několikrát otevřel, tuhle otázku, a můžu říct, že neměla úplně příznivou odpověď, ale tak či onak se stejně bude muset. A bude to zajímavý konflikt na té akademické půdě. Buď to se vydáme cestou k tomu, abychom poznali, co dělá člověka člověkem a vychovávali a pěstovali a vzdělávali k těmto schopnostem, nebo se zbavíme svého lidství, protože to nahrazování těch podřadných lidských schopností také lze chápat jako trampolín a současně zrcadlo, aby člověk pochopil, čím je člověkem a o co jde. Já doufám, že tohle včas pochopí dostatek mladých lidí, zejména těch, kteří jsou na těch univerzitách, protože o něj jde, zda skončí jako zombici nebo plnohodnotní lidé. Tak to je ta první věc. Pokud se týká neziskovek, ano, to největší nebezpečí je, že budou změkčovat půdu pro akademickou půdu a budou ji dovolovat, aby vychovávali to, co není schopné ničeho jiného, než nasadit si klapky na oči, jak tady zpívá Jorek, a neslyšet, nevidět, sloužit a dožívat jako zombici vyprázdněný život. Myslím si, že
drtivá část členů této vlády patří mezi tyto typy a nemyslím si, že by naše země díky tomu zažívala nějaký boom a národní sebevědomí a prožívání masarykovských tradicí. Když se řekne, že umělá inteligence nahradí potřebu práce lidské, tak tahle ta společnost tím, že jsme, a tím myslím globální, nejenom Českou republiku, zabředli hodně do slepé uličky vývoje, kdy jsme nepochopili, kam vede ta další cesta, o jakou zlomovou dobu jde, že jde o to, aby tady dominovala odvětví, tak jako v průmyslové revoluci oproti zemědělství průmysl, tak tady odvětví, která souvisí s nabýváním, uchováním a uplatněním specificky lidských schopností a od toho jsme se hodně odchylili, bude kam se navracet, tak současně ta společnost zaznamenala velké množství šrámů. Já teďka připravuji na jednu konferenci článek, který se bude jmenovat nebo bude na téma o významu sociální práce, která se považuje, že to nějaká charita, okrajová věc pro pár mrzáčků nebo lidí, kteří si nejsou na sebe schopni vydělat, vůbec ne. To odvětví nabývání, uchování a rozvoje schopnosti člověka, to není jenom obraz univerzitního vzdělání a vůbec vzdělání a zdravotní péče a třeba i lázeňství. To je oblast právě sociální práce a to ve dvou směrech. Jednak zaměřená na ty, kteří jsou handicapováni, znevýhodněni něčím. O ty bych se tak nebál. Ti, když mají těžké poškození fyzické, dokonce i duševní. Většina z nich má, to už je v člověku, do člověka vtěleno, pokud to nepřijde, pokud to mu není vymyto z mozku. Má ambici se přifázovat k té společnosti, něčím být prospěšným a má na to překonat handicap, zápolit s ním. A to jsou lidé, kteří potřebují pomoc, ale jsou ochotní té pomoci pomáhat. Tam já vidím velkou perspektivu, závidím těm lidem, co tam pracují a budou pracovat, protože ti mají výsledky. Já jsem sám byl u experimentu výchovy slepohluchých, což je snad jedno z nejtěžších postižení, které může být, kde z toho vzešly plnohodnotné osobnosti v tom experimentu v Zagursku. Experiment je takový příliš cynický slovo. Viděl jsem osobně Sašku Suvorova, který dokonce byl schopen natočit film, co by slepohluchý, ale to by bylo na jiný povídání. A pak je ta druhá část sociální práce, která bude zaměřena na vyloučené, kteří se uzavírají. Jsou třeba i agresivní vůči té společnosti, ve které jsou, do které se oddělili. Někdy se jim není třeba divit. A může to být z důvodu chudoby, z důvodu, že utíkají z jedné země do druhé, z důvodu nesnášenlivosti kultur, náboženství a podobně. To všechno se může stát a ta současná doba tyhle tendence posiluje. A bude potřeba ty lidi prolamovat, část těch lidí vtahovat do té mainstreamové společnosti. To bude práce veskrze misijní, ale mnohem kvalifikovanější. Já si dokonce myslím, že my budeme muset studovat i zkušenosti jezuitského hnutí v Latinské Americe, které tady bylo velmi úspěšné. Budeme muset tam napřít největší síly těch lidí, kteří budou vychovávat vychovatele. Ale když někdo řekne, že umělá inteligence a technický pokrok vyřazuje lidi z potřebností, ne. Ti, ve kterých je to lidství, to, co je skutečně specificky lidské, těch bude proklatě málo, budeme jich potřebovat víc a víc, aby jsme se vrátili jako lidstvo k normálním vývojovým trendům lidské pospolitosti. A už mluvím strašně dlouho. Nemluvíte dlouho, já jsem rád, že mluvíte, pane docente, protože mě to hrozně zajímá. Já bych s vámi určitě natočil pořád jenom na tohleto téma, umělé inteligence, pokud byste s tím souhlasil. Umělé inteligence a role specifických ano. lidských schopností bych tomu dal. To, v čem je člověk nezastupitelný. Mm-hmm. Protože, ale já si dovolím, jestli můžu, alespoň jednu otázku k tomu. Já považuji umělou inteligenci, protože ji také používám částečně, já bych ji přirovnal k ohni, že je to dobrý sluha, ale zlý pán. A to z toho pohledu, že já se obávám, že používání té umělé inteligence vlastně povede lidi k lenosti v těch aspektech, o kterých jste mluvil, a že
jako většina těch lidí, která bude na té umělé inteligenci závislá podobně tak, jako je dneska závislá na sociálních sítích třeba, takže bude úplně degenerovat. A v tom já vidím to její největší nebezpečí do budoucna. Já bych jen malinko doplnil. Já bych řekl, že umělá inteligence, ona je v tom nevinně. To bude zlý pán zlých pánů. Nebo spíš zlý sluha zlých pánů. Jo? Ale bude to dobrý sluha dobrých pánů. O tom rozhodujeme my lidé, nikoliv ona. Nepřidělujme jí lidské atributy. Ona je v tom opravdu nevinně. Ano, a ano. Mimo jiné, málo kdo ví, že u nás působí a úspěšně je jeden z nejúspěšnějších, nejvýznamnějších lidí, kteří se o vývoj umělé inteligence zasloužili, je podstatně mladší než já, mám dojem, že mu je tak kolem 40. A vrátil se ze Spojených států k nám, aby pokračoval v práci ve své snaze přiblížit to umělou inteligenci lidské a pochopit, v čem je podstata těch rozdílů. K tomu bychom se dostali, kdyby tomu byl věnován samostatný pořad. Já mu nesmírně fandím a hlavně, abychom neměli mindrák, že v něčem zaostáváme. Třeba v této oblasti jsme hodně dobrý, radši neříkám víc, aby ještě z toho nevzešlo to, že budeme ty nejchytřejší lidi v našem zemi pronásledovat místo toho, abychom v nich viděli budoucnost naší země. Já vám moc děkuju za to, že jste tohleto téma nastínil. Já jenom ho uzavřu tím, že nedávno 21. září proběhl na půdě OSN summit o budoucnosti. Byly tam navrženy určité pakty. Jeden z těch paktů byl digitální globální pakt a ten obsahoval právě o formulaci, podle které by vývoj a používání umělé inteligence my měli řídit právě stát, politici, neziskové organizace, korporace a banky. Jo, takže by se to dalo použít proti lidem těmi státy, které jsou ovládány Deep Statem. Mně se z toho dělá špatně. Ano. Ale abych ukázal, v čem je ten problém, já tady řeknu, jak je zneužíváno a jaký to má, jaký je nesmysl. Tady je nějaká ochrana osobních dat, naprostá lež. Všechna data, která vás můžou poškozovat, se dostanou do cizích rukou a když je někdo použije proti vám, nemáte žádnou obranu. Ale ano. Běžný člověk je buzerovaný, nemá přístup k informacím a podobně. Používá se to k ochraně gaunerů. Já, abych nebyl negativní, tak to budu charakterizovat tímto vtipem. Přijde sestra do ordinace plná pacientů a říká, víte, my jsme museli zavést GDPR, takže vás nemůžeme vyvolávat podle jmén, tak první půjde ten pán s kapavkou. A jakmile něco podobného uděláme s přístupem k umělé inteligence, tak téměř jistě bude bude omezen přístup normálním lidem k tomu, aby ji používali, když se ověřují, jestli je něco pravdivé nebo ne. To bude zakázáno, ano. Ale bude to zneužíváno proti lidem, k jejich evidenci, k sbírání dat proti ním, k tomu, čím jsou vydíratelní, k jejich zastrašování, případně, když už nepomůže ani zastrašování a nic jiného, tak i k jejich fyzické likvidaci. To je šíleně nebezpečné. Jejich vyhazování z práce a pak jejich fyzické likvidaci. Pane docente, vy jste v pár větách shrnul téměř celý obsah toho globálního digitálního paktu. Opravdu. Takže jo, je to tak. Tak, vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia 734 807 379 a já nyní přejdu k vašim SMS-kovým dotazům. Dobrý večer, do studia mám otázku. Do středoevropského prostoru se nepočítá s Bulharskem a Rumunskem. Děkuji za odpověď, Oldřich Bureš. Tak. Děkuju moc a současně se omlouvám, že jsem na dotazy nechal 30 minut díky své hyperaktivitě. Vynikající dotaz. Já sám ne úplně bych přesně věděl, kde stanovit hranice
velký filozof a matematik Leibniz říkal, že příroda nemá ráda hranice. Pokud se týká Bulharska, to je moje srdcová záležitost, tam jezdím už několik let ročně a miluji Bulharsko. Já si myslím, že takhle, kdybych měl odpovědět, ta emancipace první se musí týkat našeho austrijského prostoru, v tomto smyslu středou nyního. A my si máme co říct, protože jsme nejenom úpěli pod Habsburky, ale byla tady skvělá státní správa Bachova, on sice někam dospěl, nějak dospěl do povědomí, že jako Bachův absolutismus ne, Bach byl velmi kvalitní člověk, který se zasloužil o to, že tak jako Rakousko, tehdy už Rakousko-Uhersko zaostávalo, tak mělo jednu z nejfunkčnějších správ, mělo nejhustší železniční síť. A ještě jedna osobnost z Rakouska, ještě Rakouska, protože v 48. roce 1848 musel narychlo se vypakovat z Vídně, myslím tím hraběte Metternicha, tak hrabě Metternich založil moderní koncepci mezinárodních vztahů, ke které je asi potřeba se vrátit na bázi vyvažování váhy mocnosti, která zvítězila při vídeňských jednáních a také díky tomu v Evropě byl nadlouho klid. A Metternicha osobně studoval třeba Henry Kissinger, napsal na to svoji doktorskou práci a velmi si ho vážil a dneska v návrat k Metternichovské mezinárodní politice, k těm základům, by byl víc než aktuální, protože, jak se ukázalo, ten koncept, že bude někdo řešit problémy světa na bázi monopolu moci, tak vede k tomu, co dobře popsal Tolkien ve svém Pánu prstenu. Jeden všem káže, do temnoty sváže. Jo? Já to rád cituji, protože ten Tolkien viděl tu současnou dobu víc, než by se zdálo. A my ji prožíváme. To, co on viděl jako vize a co dokonce bylo skvěle stvárněno ve filmu, tak my dneska prožíváme a musíme nějakým způsobem to přežít. Jestli jsem odpověděl dostatečně. Tak já přejdu hned na další zprávu. Dobrý večer. Tak mám z té Uršule pocit, že v souvislosti s brutálně začerněnými smlouvami hří má nejvíce na strašnou Čínu a Rusko právě proto, že v Čajně je za korupci trest smrti a v Rusku to Putna rukou Belousova taky nehorázně čistí s letitými žaláři za spronevěry a korupci. Asi čistě náhoda a můj pocit. Zdravím, posluchač Petr S. Já to řeknu velmi jednoduše. Pro mě je role, kterou si nechala vnutit, kterou neodmítla, kterou hraje von Leyen, taková, že ji nepotřebuju komentovat. Dobře. Tak, máme tady další SMSku. Když skončí válka, přestanou Ukrajinci dostávat od státu tak vysoké peněžní částky, posluchačka z Moravy. No, to všechno uvidíme. Já třeba bych upozornil na jednu věc při této příležitosti. Víte, ti, kteří tu Ukrajinu rozkradli, protože Ukrajina nepatří Ukrajincům, tak dneska jim je ten jejich majetek devastovaný a přitom oni jsou tak závislí na té současné globální moci, že neprojevují dostatek vzdoru. Já bych bývale čekal, že už si nenecháme ten majetek ničit. Jednak není jasné, kam Rusové postoupí a jednak ten majetek je ničený mimo jiné. Minimálně je ničená zásoba pracovní síly, když to řeknu tvrdě cynicky. A oni to trpí, takže se bojí té moci. I ti, co si tu Ukrajinu rozkradli. Až válka na Ukrajině skončí, můj osobní názor jako člověka, který 5 let studoval v Oděse a má tam spoustu kamarádů, s Ukrajinci jsem bydlel na pokoji, každý rok jsme tam měli aspoň jednoho, případně dva. Byli to fajn kluci, vidím je před sebou. Budeme muset se
Nejenom, že dneska se vzdáváme, dneska nám štrkají důchody a dělají díry v rozpočtu a ty budeme splácet, aby jsme údajně pomáhali Ukrajině, přitom my pomáháme zabíjet. Děláme z ní terč, který tím víc vykrvácí, ale budeme muset Ukrajině pomáhat i potom, já se aspoň za to budu přimlouvat, aby lidé na Ukrajině mohli žít jako normální lidé. Já bych sem na tuhle otázku taky rád odpověděl. Co se týče pomoci té Ukrajině, tak já si myslím, že pokud by se tam udělali v rámci té obnovy nějaké rozumné investice, které by měly návratnost a prospěch pro obě strany, tak rozhodně se takové pomoci teda nebráním. Jo, to samozřejmě nikoliv. Ale já si myslím, že posluchačka z Moravy tady má i na mysli o ty peníze od státu, ty dávky, které pobírají. Tak tady já to trošičku rozeberu politicky, protože samozřejmě, že každý uznaný žadatel o azyl má nárok na, určité peníze. A v momentě, kdy válka končí, nebo skončí ten konflikt a ta země je uznána jako za bezpečnou, tak vlastně na ty peníze už nárok nemá. Je to zjednodušeně řečeno, ale na ty peníze prostě nárok nemá. Praxe je taková, alespoň jaký známe z Německa, že ti lidé, kteří nechtějí zpátky, tak končí na sociálním systému, dostávají sociální dávky. U nás nevím, jak by to bylo. Každopádně já tady vidím ještě jedno takové nebezpečí, teda, pokud to tak můžu nazvat. Sýrie už neplatí jako nebezpečná země, byla uznána už jako zemí bezpečnou. Přesto, a to je opět případ z Německa, platí pro Syřany dále azylová práva a azyl jako takový. Tudíž to, jestli budou brát nebo nebudou brát peníze dál, tak to záleží na více politických rozhodnutích a na tom, jak se k tomu prostě ta vládnoucí politika nebo ti vládnoucí politici postaví. No a tady bych navázal na to, co jsem říkal na začátku této části. To je o té sociální práci, protože jak ze Sýrie, tak z Ukrajiny, tak z dalších zemí sem přicházejí lidé proto, aby tady začali nový život a těm je potřeba pomáhat maximálně, překonat všechny ty bariéry, včetně administrativních, včetně pokusů o jejich vydírání, protože oni jsou hrozně zranitelní vydíráním. Tady má jednak stát, a kdyby neziskovky k něčemu byly, tak být na jejich straně. A druhá věc, který tady chcou být vyžírkama, nebo tady organizovat struktury, které mohou hrát podobnou roli, jako když z Ukrajiny utíkali na naše území ti, kteří neměli úplně čisté svědomí, kteří se dopouštěli genocidy na Ukrajině, tak budou chtít být a dneska i zneužívání, tak tomu se zase ten stát musí bránit. Já jsem řekl v obecné podobě. Čili Ukrajinec, který tady chce pracovat, tak má právo být plnohodnotným občanem naší země, jenom potřeba maximálně pomáhat. Pokud někdo zneužívá geopolitické situace k tomu, aby tady organizoval nějaké struktury, které mohou být i nebezpečné naší zemi, přestože to vyhovuje někteřím designérům globální politiky, tak tady tomu se musíme bránit a musíme k tomu mít i vhodné instituce a jejich personální obsazení. Řekl jsem to asi dostatečně kulantně. Ano, děkuji. Tak, další dotaz. Úžasný pořad, ale atomová válka by trvala asi 3 dny. A je konec planety. To přece někdo nemyslí vážně. A za druhé, když vstoupila vojensky Ukrajina do Ruska, není též agresor? Díky za odpovědi. Vašek V. Aha, z Vaška znám. Ten se vždycky ptá.
Tam jsou dvě otázky dost odlišné. Doufám, že nezapomenu ani na jednu, na druhou. Začnu tou, jestli je Rusko agresorem. Mezinárodní právo to neříká úplně jasně. Když bychom si prostudovali příslušné odstavce, tak je dokonce, pokud je země ohrožena vyzbrojováním druhé země a přípravou útoku na ní, tak má právo podniknout preventivní akci. Neznám přesné znění, ale je to tam nějak takhle formulováno. Čili pokud by se u mezinárodního práva, které už dneska nikdo nebere vážně, bohužel, tak je potřeba návrat k tomu Metternichovi, o kterém jsem mluvil. Tak nemůže být Rusko označeno jednoznačně za agresora, a pokud by někdo řekl, zejména po přiznání Merkelovi k tomu, že Minské dohody byly fotfuk, jenom aby byla Ukrajina dovyzbrojena k agresi proti Rusku, to řekla, tak že ta válka byla nevyprovokovaná, tak je to lež. Jo? To není pravda. Jo? Tak jako, že už 20 let umírá Putin na rakovku, slinivku, rakovinu slinivky, tak jako, že je mentálně vyšinuté a podobně. Já nejsem žádný obdivatel Putina, ale prostě tady to jsou lži, které šířil mainstream, tak jako šířil o Vrběticích po ty, co Zeman doslova citoval, on nelhal, zprávu z Vrbětic. Tak myslím si, že si musíme být zvyklí na to, že prostě mediální mainstream lže a že dokonce si vláda nasazuje na svoji výzbroj ty, kteří budou placeni za to, aby odhalování těchto lží sankcionovali. No prostě žijeme v takové společnosti. Tak, teď jsem se zakecal. A ta druhá část otázky od Václava byla která? Tam hovoří o tom, že atomová válka by trvala asi 3 dny a je konec planety. No, já jsem to nikdy nepropočítával, ale obávám se, že na tom bude dost pravdy. Já si strašně nepřeju, aby k něčemu takovému došlo. A pokud se týká toho, že to je ochoten někdo spustit, podívejte. Já si nejsem jistý, jestli to přestárnutý, churavějící, zprofanovaný politbyro Sovětského svazu z těch let, jak ho známe, od okupace Československa v roce 68, Brežněvovský, s těmi více či méně přijatelnými osobami, které postupně degenerovalo do úplné seniokracie, nebo jak bych to nazval, tak přece jednu věc nechtěli, nechtěli válku. To je doložitelné. Oni věřili prostě. A na to se jí sázelo. A tomu naivně uvěřili Gorbačov. Já si nejsem jistý, jestli ta současná globální moc, která se navenek chová tak, že ovládána senilokracií také, tam jsou evidentně přestárlí lidé, potkal mě nedávno jeden můj starší kolega, říkal, to nemyslíš vážně, a říkám, jo, z hlediska morfologických projevů, tak mají slouhy sice mladší, výkonnější, ale sami se drží stereotypu a nejsou si jistý, zda někteří z nich, a to je velký nebezpečí globální, tak si neříkají, jestli by nebylo lepší chcípnout se všema, jo, tak jako si kdysi, my máme na Moravě v té Bičí skále ten památník, že když nějaký patriarcha nějakého kmene, tak už tak se nechal pohřbit s celou částí toho kmene, s těma manželkama a s těma, ale aby nešel do toho nebe sám, tak já si nejsem, jestli oni takhle neuvažují. Myslím Bičí skálu. Pravda je, že modernější výzkumy ukazují, že se tam patrně na ně zřítil strop jeskyně, kde se schovávali, že to nebylo záměrné, ale z historie jsou známé takové, že prostě někdo, kdo byl autokratem, ovládal, tak nechtěl zemřít sám, tak šli všichni sebou. Já si nejsem jistý, jestli to, co je jádrem současné globální moci, tak opravdu nepřestárlo jako to Brežněvovský politbíro, ale na rozdíl od třeba i toho Brežněva, který bojoval na té malé zemi
a věděl, co je to umírání lidí kolem něho, zda oni nebaží potom, aby jsme pochcípali s nima. Je to jenom taková, bych řekl, moje obava. Není to hypotéza, je to obava. Doufám, že tomu tak není. Ale musíme předtím být na pozoru, protože to není vyloučeno. Některé kroky, které jsou spojeny právě s naprosto nestandardním chováním baviče, když on měl být příjemný člověk, ten Zelenský. Moji studenti ho volili, protože říkali, on přinese mír. Jo? A on dneska říká, plán na záchranu Ukrajiny je, že pochcípeme všichni, nebo já, jako jestli přinese jiný plán, já se mu hluboce ukloním, omluvím a tak dále. Ale já si nejsem jistý, jestli ten plán, o kterém jsme mluvili, bude mít ty parametry, jak dosáhnout deeskalace napětí a hledání cest k tomu, aby si ti, kteří mají vliv na světové dění mezi sebou, rozuměli a začalo platit chlapské slovo, že na čem se domluvíme, to bude platit. To je třeba první krok. Ano. Pane docente, já bych u tyhle otázky ještě, si dovolíte, zůstal, ale vzal bych ji z úplně jiného soudku, jak se říká, protože já musím využít toho, že vás mám dneska ve vysílání. Víte, na jedné straně ti podporovatelé těch klimatických různých politik a dohod a všeho tohodle z toho, tak říkají, že přijde klimatická apokalypsa a že máme klimatickou krizi a že planeta schoří a že planeta zanikne. Na druhou stranu já v tomto dotaze, a toho nekritizuji, tak já tady čtu, je to konec planety. Ale víte, i kdyby se vyplnil scénář s tou klimatickou krizí, kde by planeta schořela, a i kdyby tady vybouchly atomovky na kontinentech, tak já se nedomnívám, že by planeta skončila. To, co by skončilo, tak by bylo lidstvo, jo? Ale neskončila by přeci planeta. Planeta je velice odolná, když jsem vylítnul, tuším, že před 65 miliony let ten velký asteroid, tak to bylo několik atomovek dohromady, no a ta planeta se přeci jenom zregenerovala. Víte, já se vás chci zeptat, proč dnes lidé používají tak silné, řekněme, tak silné výroky, nebo tak silná slova, která v podstatě i mění význam toho jejich sdělení. Proč neřeknou, že skončí lidstvo? Proč řeknou, že skončí celá planeta? No, ty výrazy jsou trochu expresivní, to riziko je také velmi expresivní. Mm-hmm. Ale já bych, teď se omlouvám, že neodpovím přesně na tu otázku, ale posunu do takové polohy, kterou považuji za významnější. Mm-hmm. Patrně tak do vzdálenosti 100 světelných let, může se stát, že do 40 světelných let, není civilizace srovnatelná s naší. Jo? Mm-hmm. Tím chci říct, že v tom našem vesmíru, v tom našem světě, budeme opuštěni, že maximálně můžeme zjistit, že někde je život vyšší nebo nižší než my, ale dostatečně vyspělý, aby jsme byli schopni identifikovat. Na to máme do rozsahu tak 200 světelných let a možná to ještě posílíme o řád víc, ale to je tak maximum, co se dá. Ale uznejte, komunikovat na vzdálenost, když za 50 let jim přijde nějaká zpráva ode mě a za 50 let se mě vrátí, za 100 let můžu poslat celou Bibli nebo nejnovější výsledky vědy, není moc efektivní, za tu dobu oni na to přijdou sami, že jo. Ale budeme vědět, že nejsme úplně sami. A to můžeme zjistit i jinými metodami těch civilizací v našem pozorovatelném vesmíru bude asi obrovské množství. A posílat tam někoho pod světelnou rychlostí už vůbec nemá smysl. Tím si říct, že v našem vesmíru patrně budeme sami. Všechny ty sci-fi jsou takový trochu mimo, jakkoliv se krásně čtou a podobně.
Já mám Je teda to nepřekročitelnost časoprostorových omezení. Současně, abych byl trochu optimističtější, já jsem přesvědčen, že každá civilizace s námi srovnatelná má tu maršalskou hůl v torně, že může překročit ty hranice časoprostorových omezení toho vesmíru, ve kterém vznikla. A takže někde se tam třeba si dáme dostaveníčko, ale už úplně jako jiná civilizace. To je taková ne overtura, ale ještě něco předtím, jo? Takovýho teď, jak se to týká nás, současně jsou přesvědčeni, že každá civilizace, která má šanci, jestli existuje ta možnost překročit určitá časoprostorová omezení vzniku, bude procházet obdobným vývojem jako naše. Totiž technologický pokrok je nádherná věc, ale má určitou zpětnou vazbu na vývoj civilizace. Do doby, než začal dynamický technologický pokrok, tak jsme mohli být jak predátory, tak i oběti predátor. Byli jsme zranitelní. Jakmile jsme měli v rukou technologický pokrok, tak občas sežere nějaké medvěd houbaře nebo tak, jo? Ale už jako systémově nemůže žádný jiný živočišný druh nám čelit. Dokonce ani mikrodruh, i tomu se umíme bránit. Ale ten polštář toho evolučního úspěchu, jak by řekl egyptolog Barta, kombinovaný s parazitologem Flegrem, jsou rád, že se Barta, přestože máme hodně odlišné názory, dostal do Senátu, on tam bude moudřet. A nebo zblbne, to záleží na něm. Já bych si typl, že spíš moudří. Tak upozorňoval na to, že civilizace zanikají tím, čím se rodili. Jakmile my poskočíme, nebo jakmile lidstvo poskočilo na tom polštáři evolučního úspěchu, tak vytvořilo vlastně živnou půdu, Petriho misku, jo, pro rozmnožování endoparazitů a endopredátorů, čili nikoli v těch, kteří oslabovali ten lidský rod zvenku, ale zevnitř. To je tak nebezpečné, mnohem nebezpečnější než jakýkoliv vnější parazit, že se s tím budeme muset nějak vyrovnat a my dneska procházíme tím osudovým úskalím, kdy se s tím vyrovnáme nebo nevyrovnáme. Jediné, co nám v tom pomůže, je lidský rozum. Opravdu na nic jiného nemůžeme spoléhat. Jestliže lidský rozum splodil ten technologický pokrok, tak jedině lidský rozum může reagovat na ty negativní důsledky na to rozmnožení endoparazitu a endopredátoru. A musíme mít pozitivní vizi. My se ji snažíme pěstovat. Kdo si dá do Google moje jméno a najde si to, co pěstujeme spolu s asi 30 kolegy. To je takový někdy je víc, někdy méně. Když se snažíme říct, kudy vede cesta z těch současných průšvihů, tak zjistí, že ta cesta je. Existuje. Jsme ji schopni prosadit. Česká republika v tom může sehrát významnou roli. A fakt záleží na každém. Mně se proto líbila ta písnička toho Joreka. To je nádherný. Myslet bolí, ale musíme přemýšlet a dostaneme se z toho. Pane docente, myslíte, že tady je šance, že se, jak se říká lidově, lidé probudí a začnou a v podstatě začnou přemýšlet. Já vám odpovím nejdřív za sebe. Já si myslím, že ano. A tuto myšlenku zakládám na skutečnosti, že zejména mladí lidé na tom západě, myslím teď v západní Evropě, v Německu, v Rakousku, v Holandsku, ve Švédsku, ve Francii, tak zejména tito mladí lidé do 25 let vyhráli volby konzervativnějším nebo konzervativním stranám. A já totiž to jsem přesvědčený o tom, že právě mladí lidé dokážou tu situaci, tak jak my se o ní bavíme, změnit. K nám to teda ještě zatím asi zřejmě nedošlo. Jak to vnímáte vy? No tak nemyslím, že by to nedošlo. Já vím, že si tady musí dávat člověk pozor na to, aby nebylo přáhnilce myšlenky, ale i s okolními pedagogy momentálně mohu působit na dvou univerzitách.
obou si velmi vážím, tak to řeknu takhle, studenti kladou stále zajímavější otázky. No, já dlouho jsem jim to vnucoval, ale tam to má asi dvě příčiny. Jednak oni vnímají ty problémy, jednak každá ta kohorta věková se snaží emancipovat vůči té druhé, a tady najednou ta současná objevila, že tam je prostor toho, že můžou být lepší. Prostě to znezisko, to orientování se na to, že budeme nějaký neziskovce, nemusíme nic umět, nemusíme nějak se prezentovat a ještě tak to asi končí. To oni vědí, že už to bude obsazené a že se tam nedostanou, tak se emancipují rozumem, to je jedna příčina. A druhá věc, že prostě přemýšlejí, takže jo, ten proces probíhá i tady. Tak to jste jo, mi... A ptají se stále zajímavější věci. To, já jsem sám velmi překvapen, na co se mě třeba ptají. Ne na všechno znám odpověď. Například, když se vás zeptají, a kdyby sem bývali Sověti nepřišli v tom 68., byl by tady socialismus lepší, nebo tady by žádnej nebyl? No, jak já mám odpovědět? Já to sám nevím, že? Ale už to, že takhle uvažujete, obrovský, obrovský posun. Já jsem moc rád, že jste, řekl bych pozitivně, takhle pomalu zakončil naše vysílání, protože nám za 2,5 minuty končí. Pane docente, já vám ještě dám prostor těch posledních pár minut k tomu, jestli máte něco na srdci, co byste rád vzkázal našim posluchačům. No, jednak, aby překonali ostych myšlení, že mě na mě ta písnička hodně zapůsobila, ať si ji pustí teda, jo? A ať se zamyslí nad tím, kdy on říká myslet bolet. Ne. To stresující, co nám přináší současná doba, můžeme změnit v pozitivum jedině tehdy, když řekneme ano, to nám tyhle ty pastičky a úskalí a nepříjemnosti nám předkládá život, abychom se to rozumem, čili myšlením, snažili překonat, protože pak nejenom, že projdeme tím osudovým úskalím, ale rozšířujeme ten okruh těch lidí, se kterými jsme schopni na bázi rozumového pochopení současnosti komunikovat. Bez toho to opravdu nepůjde. Já vždycky budu varovat před takovými těmi hurá akcemi a pocitovými akcemi. Jak říkal Hus, když se bránil před koncilem, říkal přece, Bůh nám ne nadarmo dal rozum, abychom odlišovali pravdivé od nepravdivého, jinak by nám ten rozum nedal. Myslím si, že tím dost, jestli to je přímo od Boha ten rozum, nebo vznikl vývojem přírody, já nevím, ale že těm prelátům ten nasadil hodně velkýho brouka do hlavy a určitě si tím přiložil polínko pod tu svoji budoucí hranici. Takže nebojme se používat rozum. Dobře. Pane docente, já vám určitě pošlu e-mailem přes úschovnu celý to CDčko s těma písničkama, protože i ty ostatní písničky jsou úžasný. Oni se nedají stáhnout z YouTube, já to zkoušel v té čtvrthodinové přestávce a oni nejsou na YouTube, to je teda hrozný. To nevadí, dostanete ode mě v čistém formátu přesně tak, jak byly vydány, takže budete mít v té nejlepší kvalitě. Díky moc a asi, ať je dostane co nejvíc lidí, no nějak to uděláme. Určitě. A pane docente, já bych se s vámi potom domluvil na nějaké to vysílání o tom tématu, o kterém jste vymluvil. To je ta umělá inteligence. Strašně mě to zaujalo a mrzí mě, že na to nebyl dneska moc času, ale určitě s vámi na toto téma rád udělám rozhovor. Moc se těším a na další setkání s vašimi posluchači, kterých si velmi vážím. Pane docente, já vám moc krát děkuju a přeju vám pěknou dobrou noc. Mějte se hezky. Dobrou. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to byl pan docent Radim Valenčík. Mně nezbývá, než se s vámi rozloučit a po písničce přepnout do vysílání dalšího studia. My se uslyšíme opět zítra, kde bude mým hostem pan Koten z SPD
a ten má velice zajímavé novinky z, přímo z parlamentu a z výboru, do kterého byl zařazen a ve kterém teď působí. Takže si zítra od 19 hodin nenechte tento rozhovor ujít. Mně nezbývá nic jiného, než vám popřát krásnou dobrou noc a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.